Tak doufejme, že žádný vlak nebude mít zpoždění vzhledem k tomu, že my se dostaneme na mapu Train, která je opravdu, řekněme, překvapením v rámci právě týmu Enterprise, protože do dnešního dne my jsme v rámci Slezské ligy neviděli dvě mapy. Neviděli jsme Dust a neviděli jsme právě mapu Train. No a mapa Train ve třetím zápasu a hned po druhé. Já jsem si upřímně chvíli hrál s myšlenkou, že bych zvolil do své sestavy někoho z Enterprise, ale už jsem měl budget a říkal jsem si, jestli náhodou nemám překročit těch 15% teď, ale pozor, je tady Azza, který otevírá kelem na levi, Lukas mezi tím zabíjí Azza. Vertika, ten je ale také eliminován, nakonec je to Weightmax, který zmírá a teď pozor, protože tam přichází také backstep v podání Albraze. Situace tak 2v2, 13 sekund do konce kola, Mikey tady ale posílá krásný noscope. No a Life už je v problémech, 9 sekund do konce kola, tady to bude jednoznačně styknutá bomba, nakonec úspěšný bomplant. Mikey ale mistul a toho by mohl využít perfektně hrající Life, nakonec si z toho dělá 1v1 situaci. A tady ten angle ještě bude výhodnější a Life zvládá. On je co méně úspěšný, ačkoliv jeho pozice je krapet odlišná. Vypadá to, že Enterprise se grupují u toho Bčka, ten execute za maličkou chvíli přijde. Zatímco Albraz tady čeká s molotovem v ruce. Už jsme jednou mohli vidět, že tady použil výborně tady tu nejsprávnější možnou chvíli. A tentokrát má šanci připsat si další killy. To není vůbec špatný spraydown, jsou to 3 killy. Tak s tím jsem vůbec nepočítal, že by snad mohli přijít 3, ale pro Enterprise je to samozřejmě špatnou zprávou. No, tady je výborně, teďka bylo na baitě, no myslím, že ze strany Lukase i Life teďka potrestal. Kilem na Albraze, ale Shirty získává poslední kill kola. 5-7 z jejich pohledu. Uvidíme, zda i Life teďka bude schopný těžit aspoň malou chvíli, ale aktuálně byl opravdu sevřený z obou stran. Levy, teď to CPčka asi moc nezíská a jak to kolo rychle začalo, tak Michale i rychle skončilo. To bez zesporu. No ale Asa je tady v perfektní pozici. A tohle co by mohlo zafungovat na výbornou otázka, jestli ale bude čekat celou pětici ze strany týmu Enterprise, protože jeden kill se tady možná Azza připíše. Otázka, ale jestli bude mít šanci na nějaký ten další, nakonec jeho pozice okamžitě prozrazena. A je to tak Forzy společně s Levým, který k tomu přidává ještě další dva killy a rázem se to tak stává 2v2, 5-7 v rukou Mangus se tady zafungoval na výbornou. A teď je to 1v1 situace, Weightmax versus Mangus. O to, kdo si připíše. Velmi důležité kolo, tak to mi neříkej, že tenhle stack Bčkového sajtu Enterprise zafunguje naprosto na výbornou. Ale podívej se na to, oba hráči se tak těsně míjí, já si myslím, že Weightmax úplně nepočítá s tím, že by Mangus byl mohl být na podobné pozici vlastně nad tím Alltrainem a Weightmax ho nespotnul. Teď možná, teď v tuhle tu chvíli ano a bohužel pro Manguse, kdy Kryptova zatím nepočítá žádné ztráty a mají tak stále šanci na relativně kvalitní execute. I samozřejmě s těmi tohletem to není úplně tak valné, zatímco tady Lukas, no uvidíme, to bude počítat s tím double peakem, ale nakonec skvělý spraydown, E-Life nakonec byl schopný zabít i Albraze, který tam se snažil tradovat, byť úspěšně, tak samozřejmě ten jeden kill je opravdu málo, no a Levy na Bčku, kde taky jinde, dokončuje práci pro Enterprise, nejenom vlastně celé této mapy, ale třeba i celého tohle zápasu. Vidíme tady takový ten, řekněme, klasický smuk na rampu, který tam padá zatímco, ale Kryptova běží k tomu B-sajtu, kde vidíme v tuto chvíli snad 4 hráče Enterprise a za malou chvíli tady budeme mít krvavou lázeň. Shirty předává 2 killy. Vypisuje si 2 skalpy soupeře. Bomba bude plentnutá, o co se postará Weightmax a podívej se na to, tady se pokouší Lukas společně Forzim o nějaký ten boost a ten vyšel, protože Forzy si připsal kill na majiteli 2 killů na Shear Team, je to 3v3. A tady Albraz jeho pozicí, chtěl jsem říct, že ta by mohla být velmi dobrá, ale tam byl Forzy, který velmi, velmi brzy ukončil jeho život. A je to stále Forzy, který je ještě naživu, ale... To znamená, že tady teď máme možnost sledovat trojcidí Glooper 250 a Shirtyho na Hero AK. Ale je to v podstatě nákup do nuly. Shirty ale padá jako první a Akáčko se tak přesune do rukou a zavrtíka tady, ale přichází Lukas ještě s perfektním píkem. Albraz si tam chtěl vynáhnout toho Kalacha taktéž, ale nakonec si... Z toho sajtu nemohli platit bombu, tím pádem se zvýšil tlak na tyhle hráče, by rychle plentovali. Pak tam přišlo Héčko, nakonec výborně rozdělané ty souboje. Takže za mě jednička s hvězdičkou pro Enterprise a teď možná i pro Levyho, který podívejte se na to, no to je paráda. Jedna hlava, nakonec druhá nebyla, ale myslím si, že Levy se slobit nebude. Zatímco Weightmax a Azza asi úplně šťastní taky nebudou. Znamená obrovská kontrola nad celou mapou a pokud tady Mangus zbytečně nebude píkovat, tak ta 5v3 situace bude opravdu velmi složitou pro mezinárodní sestavu. Tak, tady měl Mikey trošičku smůlu, že se kouká ve špatnou chvíli na špatný. Ho bude zabíjet, nebo o co se teďka pokouší zjistit pozici ostatní hra. Tak tady opravdu oba hráči balancují na hraně života a smrti, ale Albraz získává i druhý kill, pozor na to. Bomba tiká, ale je to 1v1. No a... Tady to bude tak být defuse nebo nic a nakonec bohužel i Albraz sice si připíše ten úspěšný kill.